Takže. Grace. Inspirováno Rooms, Doors, Pressure a další blbosti prostě. No a je to tohle ta hra, jak se ti generují ty roomky, kámo. Tak jo, tak to kámo, to jdu vyzkoušet. To bude banger. Hustě. Grafika na 6 a více, jo. Haha, tak jo. Let's go. Ty kráso. Tak to je crazy. Čím jak běhám. Movement and speed. Protože to jako budu speedrunovat, jo. No nic. Žu? Dík typu. Wow. Střelce. OK. Hustě. Ježišmarja, sorry. Sorry, to jsem nechtěl. Počkej. Tak, už to aspoň dokončím. Jo, můžu takhle... Tak to jo, hochu. Ty kráso. A to je jako páka. Tohleto. A jo, jasně. Tady nic není. Ne. Jenom můžu se uvařit. Tak. Papírek. Jsou zaseklý výrazy. No tak počkej, kámo, tak to... Vidíte, takhle se to má dělat, když jsou zaseklý dveře. Počkej, tady je. Běž dopředu, najdeš jako místo, kde se můžeš schovat. Tady borec se schoval za nějakou zeď a tady borec vedle něho chcípl. Haha, no nic. Běžím dopředu. Aha, už se něco děje, kámo. Už se něco děje? Jo, tady asi, že? Tady jsem se měl schovat. Kámo, tak jo. To jsme asi zvládli. Jo, tady jsou zase... To mám skočit? Dvě minuty 30 mám. OK. Dobře. Tak pojď tohoto vyrazit. Zase tohleto, takže musíme se schovat. Tady. Výborně. Pojď. A vyrazit. Ty kráso, já jsem tady udělal nějaký kombo, úplně jak na Xboxu. Mačkáte takový ty blbosti. OK. Pojď. A? Co to bylo? Co je tohle? Nezírej na to. Co když na to zírat budu? Vyraž to, prosím tě. Tady je něco. Dám se na to dívat. Klid, jo, kámo. Aha, ale musím běžet zase. Tady je ten růžový slon asi, nebo co? Jdeme. Tohle vyrazit. Pojď na tohle se nedívat. Jdi. 74. Už jsme tak daleko, jo. A zase tady borec běží. Ještě jo, já jsem nějaký už rychlej. Já jsem hrál evade, takže jako bych to měl zvládnout jako. Tak, co je tohle? Že když vyjdu ze dveří, tak se mám postavit. Kamo, nespamujte mě na tom disku. Ty vole. Kamo, seřežu vás. Tam má jako teda něco jako z těch dveří jde, jo. A mám jako utíct před tím, nebo co. Pak je tady něco dalšího. No, to je nějaká lampa. Nějaká lampa, která na mě bude svítit. A mám se asi schovat za něco, nebo co. Jo, jdu. Tak páky, zase jasný. To je něco děje. Co se děje? Co se děje, kámo? Dostal jsem badge. Jej! Není čas vůbec. Co to bylo? OK. Tady je zase tohleto nahoře, takže se nedívat. Tady tohleto. Tohle podle mě mám jít na ten... Jo, takhle. Už to dává smysl. Nemám se nechat sežrat. Doslova. To já tady úplně... Nedívej se. Běž. Kamo.
Pojď. Pojď. Do prde! Tam byla ta blbost. Můžeš to pokaždé zkusit znova, nebo se můžeš vzdát. Každopádně můžeme pokračovat. Takže to je zase to stejný, jo. To je úplně to stejný, teda odznova. OK. A teďka, jako jestli se budou postupně ty monstra odhalovat, jak budu sbírat ty papírky. A vypadá to, že jo. OK, zase tady borec, tady chapadlák. Sorry. Tak a jdeme dál. A teď už je to na čas asi. Jo, vlevo dole to, taky. Tak jo. OK, růžový slon. Já bych ho chtěl vidět třeba i. Tohle to vyrazit. Páky. To jenom asi stačí, když tím projdu, jakože těma páčkama. To nepotřebuju to. Nic mačkat. Tak jo. Pojď. Už vidím bunkr, kámo. Už jsme v domečku. Jak člověče, nezlob se, kámo. Tak páky. K Minecraftu. O. Co to dělá, kámo, tak ten zvuk, tak to je jako, OK. Já už nevím, kde jsem byl tu minulou hru, tyjo, to nevadí, ale. U jakých dveří? Já už to nepamatuju. Tak pojď. Takže tady je zase ten borec. Jo, a tohle jsem ještě neviděl. Jo, takže to je nějaká lampa a tohle to je prostě nějaká roura se zubama. OK. Good to know. Jo, tak tohle je asi ono, tak já zkusím jít na bok. OK. Což je celkem jako to, no, jako drsnej je týpek. Tak. OK. To byla asi ta lampa, že? Ne, zase tady ty vole. OK, tak to bylo hodně close, kámo. Close call. Achievement redemption, skoro. Tak ty vole. Pojď. O, zase tady ten borec, já se musím za něco vždycky schovat, tak. Otevřít. S bojem. Tak, co je tohle? Na tohle se mám dívat. A je to nějaký červený, nebo co? Já nevím, jestli je lepší tohleto a zase tady je metro. Tak, tady je zase růžové. Tady je tohle ten červený. Na toho se asi mám dívat, že? A pojď. Ty vole. Budu tě milovat, budeš milovat ty mě? Super, kámo. A já bych se chtěl dostat jakože k tomu. Jako co nejdál prostě. Ještě poslední pokus. Já jsem byl úplně zmatený z toho. Ale nějaký ty monstra už znám z Doors, jako jsou hodně podobný. Někteří. Takže to stejný do té doby, teďka než tam bude to očičko červený. Já doufám, že tam potom jsou ještě nějací noví. Tady je oko, takže se nedívat doleva. Nice. Já jsem tam neměl žádnou tu místnost. Cože? Počkat. Já mám nějaký jeden klíč. Zkusím jít do lobíčka. Tak můžu s tím klíčem něco udělat? Další klíč ved... jasný. Počkat. Hovno. Počkat, můžu nějak inventář? It's pizza time. Počkat, tak já to teďka zkusím s tím teda. Tu hru. Tak pojď. Tak pojď, tohle to zase shodíme, protože jsme správní jako popeláři. Byl jsem u červeného očička. Počkej, není tohleto slajdování rychlejší? Možná i je, jo. Já nevím, ale jak jsem předtím mohl chcípnout, že jsem tam neměl žádnou tu místnost, to je takový... Nebo jsem si ji nevšiml. Ne, už to chápu, takže to je skin prostě fakt. Už nechcípnu. Jo, už jsem tady, takže tady je ten borec ten červený borec prostě. OK. A na to se mám dívat. Na kraj.
Tak když nějaká pijavice nebo metro z pijavice. Tak, růžový slon je opět za námi. Pojď, schovej se. Tam jsem viděl už očko dopředu. Na to se nedívej. Jo, dobrý. Nice. Další místnost. Tak. Cože? Jakmile se změní počasí, tak se mám pod něco schovat? A jakože ty rámy dveří se počítají, jo. Pod něco se schovat, jakmile bude pršet nebo co. A tohle. Jo, zůstaň dole a nepohni se ani osval. Co to je? To je nějaký tenisák. No a tohle, ok. Ale rychle zase. Yes! Ještě je nějaký citron. Pojď, schovej se. Nice. Tak tohle to bylo dobrý. Jsem rád, že jsem to takhle jako... A, prší. No tak tohle to už začíná být jakože zajímavý, no, jak je jich tady několik. Pojď. Počkej, ale tady... Ty kráso, ok. To je fakt, jak kdybyste hráli Evade a Doors dohromady. Prostě dělali parkour a ještě tam... A. Dobrý. Vyráž. Běž na bok. Tak pojď. No, ne. Schovej se. Jo, dal jsem. Kámo, ty vole. Já jsem si myslel, že jsem to nedal. Nedívej se. Tady. Tam byl ta lampa nebo co. Tak, podles. Pojď. Aha. Běž. Další level. A teď. Ok, dívej se. Ok. Ne. Zase lampa. Aha. Červený. Běž. Ne. Dělej, kámo. Dělej. Nechcípneš. Ok, tak tohle to bylo zajímavý kombo. Aha, dešť. Tak, dobrý. No. Tak, dobrý. Jak to přestane to šumění, tak je to v pohodě. Tady se skrč. Tak. No. Počkej na bok. OK. Ne, prší. Po ty dveře. Ty kráso, ne. Já jsem tam nějak úplně, Ty vole. Já jsem si neuvědomil chvilku, že vlastně můžu pod ty dveře. No nic. Kam jsme se dostali? 200 něco? Tak to jsou moje staty. Jo, dobrá hra.